neziskovky. Posloucháte pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představíme sociální podnik NV Art a povídat si budu s manažerkou Věrou Šulcovou. Paní Šulcová, hezký večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Nemáte zač, děkuji, že jste pozvání přijala. Sociální podnik, co se pod tímto názvem vlastně schovává? Sociální podnik je vlastně určitá veřejná deklarace firmy, že bude splňovat nějaká veřejně prospěšná kritéria. Není to nikde vlastně právně zakotveno, nemá to žádný právní statut. A vlastně ta kritéria jsou, že sociální podnik zaměstnává lidi s nějakým znevýhodněním. Další kritérium je například, že funguje lokálně, že podporuje místní vlastně komunitu, že funguje udržitelně, že dodržuje nějaká environmentální vlastně kritéria. A co je hlavně podstatné, že refinancuje svůj zisk do své vlastní udržitelnosti a do rozvoje svých vlastně zaměstnanců a udržení těch pracovních míst. To znamená, to, co vyděláte, dáte do zaměstnanců. Přesně tak. A i do, protože musíte zaměstnávat asi předpokládám i zdravé zaměstnance, nejenom. Samozřejmě, samozřejmě, ale tak tady mluvíme o zisku, nemluvíme o nějaké jako běžné vlastně režii, která tohle obnáší, vlastně platy běžných zaměstnanců, nájmy. Jinak fungujeme úplně jako jiná běžná firma vůči finančnímu úřadu, vůči správě sociálního zabezpečení. Sociální podnik sám o sobě nemá žádné úlevy. Je to vlastně jenom jakoby veřejná deklarace. Nicméně sociální podniky se združují. Existují webové stránky České sociální podnikání pod Ministerstvem práce a sociálních věcí, kde vlastně se může veřejnost dohledat, kde jaký sociální podnik funguje. Je rozdíl mezi sociálním podnikem a chráněnou dílnou? Chráněná dílna vlastně je zažitý termín ve veřejnosti dřívějška. Ale v současné době vlastně chráněná dílna jakoby nějaký status neexistuje. Jo, ale všichni jako, že máme terapeutické dílny, ale to je sociální služba, to je vlastně jakoby forma léčby. Potom máme třeba sociální podniky, jako jsme my. Všude tam chodí zdravotně postižení, vykonávají nějakou činnost. V terapeutické dílně za to nedostávají mzdu, u nás za to dostávají mzdu. A pak je vlastně chráněný trh práce, což už je jakoby institut daný ze zákona o zaměstnanosti a upravuje, jakým způsobem u nás jsou zdravotně postižení zaměstnávání, nebo jak by měly být prostě zaměstnávání. Takže pod chráněný trh práce vlastně spadá i to, že pokud zaměstnáváme více jak 50% osob se zdravotním postižením, tak zase při splnění nějakých kritérií můžeme žádat o příspěvek na jejich mzdu a na mzdu třeba pracovních asistentů. Mohou být i zřízena pracovní místa, plně vybavená, pak tam jsou zase nějaké podmínky udržitelnosti těch pracovních míst. Takže jestli to dobře chápu, když je sociální podnik, zaměstnáváte více jak 50% lidí s handicapem, tak automaticky získáváte statut chráněné dílny? Ne, chráněná dílna, tomu tak říkáme, jako takže veřejnost. Takže vy jste sociální podnik, ale zároveň i chráněná dílna. My jsme vlastně zaměstnavatel na chráněném trhu práce. Takhle se to oficiálně jmenuje. A máte více jak 50% ano, zaměstnanců, ano. Tudíž můžete poskytovat náhradní plnění. To můžeme, ano. A poskytujete náhradní plnění? S tím začínáme. Už jsme v loňském roce několik takových zakázek, ale krátkodobých měli. A je to určitá forma vlastně jako dobré spolupráce jakoby s ostatními subjekty, protože firmy, které zaměstnávají více jak 25% zaměstnanců, musí splňovat zase určité procento pracovních míst, které jsou vyčleněny pro zdravotně postižené. A pokud to nesplňují, tak mohou právě přes ty zaměstnavatele na chráněném trhu práce tuhle tu podmínku se naplnit tím, že odebírají výrobky nebo nějaké služby.
Takže kdyby nás teď poslouchal majitel nějaké firmy, který zaměstnává více jak 25 zaměstnanců, ano. Měl by zaměstnat jednoho člověka s handicapem a pokud ho nezaměstná, tak si od vás může převzít takzvané náhradní plnění, nechá si u vás třeba něco ušít. Přesně tak. Tím pádem splní tu státem danou kvótu a nemusí odvádět žádné pokuty do státního rozpočtu. Přesně to tak, dobře. Přesně tak. Zjednodušeně řečeno, samozřejmě je to tam pak hra čísel, kolik procent čeho má být a jak se to tam pak bude počítat. Ale je na to nastaven vlastně systém, zase pod ministerstvem práce a sociálních věcí, kam se vlastně tyhle ty informace zadávají. Zadávají se tam přímo vlastně faktury, které probíhají mezi těmi subjekty a myslím si, že to docela dobře funguje tohle. Jak vás napadlo založit sociální podnik? Já vlastně celý život pracuji v sociálních službách a vlastně v posledních opravdu asi 15 letech jsem se hodně pohybovala ve službách pro lidi s duševním postižením, v sociálních službách a i vlastně na pracovištích, které se zabývají rehabilitací a právě těmi terapeutickými dílnami. A přišlo mi to jako málo, jo, že je potřeba, aby... A dost často ti lidé také potřebují vlastně peníze, že? Takže nejenom to, že jakoby mají tu činnost, ale ještě jsou rádi, když si mohou jako něco nebo potřebují si i vydělat nějaké peníze k tomu invalidnímu důchodu. A potom jako hlavní inspirací pro mě bylo v roce 2011 jsme byli v Holandsku na stáži v sociálních podnicích a tam byla sítotisková dílna, což mě teda úplně jako nadchlo. Jo? Protože u nás v té době už byly kavárny, že jo? Byly restaurace a nebo catering, vlastně začínali dělat neziskové organizace, vlastně už jako první jako vlaštovky se objevovaly, ale do vlastně té gastronomie se nám nechtělo jít, protože jsme v tom neměli žádné zkušenosti a ten textil nám přišel takový bližší a ten sítotisk je prostě hezká práce. Liší se pracovní trh v rámci zaměstnávání handicapovaných v Holandsku a u nás? Asi nejsem úplně jako fundovaná to nějak posoudit, zvlášť už je to teda 10 let, co jsme tam byli. Ale jako jednak mě tam zaujala jako velká podpora města. My jsme byli přímo v Amsterdamu a tam byla teda velká podpora města, kdy přímo jako město třeba poskytlo prostory, aby tam někdo něco tvořil. I živnostníkům jako poskytlo, aby prostě založili si třeba sociální podnik, když byli nezaměstnaní. A na druhou stranu si myslím, že jsou v určitém ohledu jakoby poměrně jako přísní. A to, co tam ale bylo důležité, je, že oni opravdu poskytovali jako plnohodnotné produkty. Jako prodejné produkty, ať už to bylo v oblasti gastronomie, nebo v oblasti toho textilu, nebo tam byl takový mini pivovar. Dneska už jako i u nás takové samozřejmě spousta sociálních podniků jako funguje. Takže si myslím, že se to hodně, hodně posunulo. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Představujeme si sociální podnik NV Art a povídám si s paní Věrou Šulcovou. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si představujeme sociální podnik NV Art a povídám si s paní Věrou Šulcovou. Jsem se zaškobrtla. Paní Šulcová, kolik zaměstnáváte vlastně lidí s handicapem? V současné době máme 6 pracovníků. Teď zrovna zítra budu jednat s další slečnou. Takže nám přibude 7. člověk, ale v průběhu těch 5 let vlastně přes náš podnik prošlo asi 12 lidí, jo, kteří tak jako různě přicházeli, odcházeli. Jak dlouho u vás vydrží v průměru zaměstnanec? Teď máme poměrně stabilní tým. Myslím si, že i takhle jako se trvá, že se to tak jako vytříbilo a prostě sešlo.
Je to převážně teda ženský tým, už je to tím zaměřením, které vlastně máme, že šití, textil, i ten sítotisk, vlastně i prodej potom, tak je to spíš taková ženská jakoby parketa. Ale máme tam i jednoho muže, kterého si hýčkáme. To. A co tam dělá? Muž je teda na úklidu, jo, ale je to i z hlediska jeho handicapu, prostě, protože on nemůže dělat jemnou motoriku a vlastně i z hlediska jako svých nějakých schopností a dovedností. A jezdí nám pomáhat se sítotiskem, jo, že zakládá textil, srovnává textil, jo, připravuje, žehlí a tak. Jaké mají lidé u vás nejčastěji postižení, handicap? My teda nějakým způsobem zase nedeklarujeme, jaký ten handicap, nebo jsou samozřejmě organizace, které se zaměřují na nějaký typ handicapu, mají k tomu přizpůsobené i pracoviště. Nicméně se u nás vlastně dlouhodobě 80, máme tak 80% lidí, kteří mají chronické duševní onemocnění. Jo, teďka máme jednu novou paní, která má vlastně jakoby tělesný handicap, ale většinou prostě jsou to ta duševní onemocnění a máme i jakoby třetí stupně invalidity, takže poměrně jako vážné jako handicapy. Duševní onemocnění, to znamená? Nějaké chronické deprese, psychóza, schizofrenie, úzkostné poruchy. Jak složité je vést takovéto zaměstnance? Musela jsem se to trochu naučit. Asi to není úplně jako předatelná zkušenost, protože každý ten tým, určitě s těmi neziskovkami mluvíte, takže každý ten tým je trošičku jako jiný. A třeba u těch duševních nemocí člověk musí počítat poměrně jako s častou fluktuací. Tam je takové úskalí toho, že vlastně jakoby ta pracovní motivace i třeba to soustředění jakoby kolísá v čase. Jo, že třeba jsou půlroční dobrá období, pak jsou horší období, pak třeba přijde i najednou hospitalizace. Takže jako zaměstnavatel nebo i prostě člověk, který se stará o výrobu, musím vlastně těch lidí mít víc, aby mohli vlastně toho druhého zastoupit. A když třeba máme nějakou zakázku nebo před Vánoci finišujeme, tak abychom stihli vlastně všechno udělat. Ale zase na druhou stranu jsou tu dost často lidé kvalifikovaní, máme tam vysokoškolsky vzdělané lidi nebo lidi, kteří prostě zastávali nějaké vedoucí profese třeba v obchodech a podobně. Musí to být logisticky náročné. Sama jste říkala, že vlastně u některých těch zaměstnanců dochází třeba ke zhoršení toho psychického stavu, tudíž vypadnou z toho pracovního procesu. To znamená, že vy vlastně máte seznam lidí, zaměstnanců, kteří jsou schopni zaskočit? Můžeme, dost často takhle fungujeme, jo, že potom vlastně se dohodneme, že někdo pracuje víc třeba v tom předvánočním čase a pak si to vybere jako náhradní volno. Už se nám to několikrát takhle stalo. Vy jste sociální podnik, tudíž asi nabízíte i zkrácené úvazky? Přesně tak. My dokonce nabízíme velmi krátké pracovní úvazky. Po zkušenostech vlastně v současné době máme nejvyšší pracovní úvazek na čtvrtinový. To znamená nějakých 16 hodin v týdnu. To znamená a denně? Denně, oni nedochází denně. Uh-huh. Jo, chodí třeba dvakrát v týdnu na 8 hodin nebo třikrát v týdnu na 4 hodiny, aby jak jim to vychází. A je to jednak z toho důvodu, abychom těch lidí mohli mít víc a byli zastupitelní. A potom, když bychom měli třeba jenom 4 pracovníky na poloviční úvazky a jeden nám vypadl, tak v tu chvíli je to jakoby obrovská mezera v tom výrobním procesu. A několik vlastně lidí nastoupilo na poloviční úvazek, pak přišla, nemyslím si, že to bylo kvůli tomu zaměstnání, ale
přišla nějaké horší období hospitalizace a pak se teda vrátili s tím, že chtějí chodit na kratší čas. Takže si myslím, že je to nějaká vzájemná, jako, že nám to vzájemně jako vyhovuje teďka tenhle ten model, co jsme si vytvořili. Jak mezi sebou vycházejí? Protože každý má nějaký problém na tom pracovišti. Určitě se potkává víc lidí na pracovišti, ano. Tak jak mezi sebou fungují. Ano. To byl vlastně jako jedno z mojich prvních jako kritérií, že chci, aby ten tým byl prostě v pohodě. Jo? Aby ty lidi byli v pohodě, aby tam panovala důvěra, aby se nemuseli zamykat skřínky, jo? Aby tohle fungovalo. A i podle toho vlastně jsme lidi vybírali, což se nepozná hned. Ale my jsme měli to štěstí, protože vlastně firmu NVArt spolu zakládala nezisková organizace Envero, která 4 roky úspěšně realizovala vlastně takové krátkodobé tréninkové pracovní programy. A myslím si, že v současné době 4 lidi z týmu se zdravotním postižením, které tam máme, tak vlastně těmito programy prošly, takže my jsme jako věděli vlastně, koho přijímáme. A pokud teď přijímáme někoho nového, tak si ho nejdřív vyzkoušíme teda pracovně, dostane nějaký domácí úkol a potom nastupuje na zkušební pracovní dobu a prostě musí tam fungovat otevřená komunikace mezi těma lidma. Jakoby a myslím si, že tohle se nám podařilo, že jako i ty holky nebo s tím klukem jedním se tam máme, že to jako cítí, že musíme prostě táhnout za jeden pro vás i v téhle době, jinak se prostě neudržíme. Děkuji. Posloucháte pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Představujeme si sociální podnik NVArt a povídám se s paní Věrou Šulcovou. Neziskovky. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Povídáme si o sociálním podniku NVArt a povídám si s paní Věrou Šulcovou. Paní Šulcová, co vyrábíte? No, my jsme už od začátku, vlastně, když jsme začali koketovat s tím, že teda založíme sociální firmu, věděli, že chceme jít do toho sítotisku. A to nám trvalo vlastně 2 roky, protože jsme nikdo nebyli tiskář, takže jsme si prošli takovým jako zkušebním procesem. V tom nám hodně pomohl Středočeský kraj, protože v té době měl ještě otevřený fond malého a středního podnikání a z toho jsme si vlastně nakoupili základní jako sítotiskové vybavení a začali jsme tisknout. A tiskneme stále v současné době. Tiskneme hlavně naše náměty, takže trička, tiskneme na bytový textil. Je to taková přidaná hodnota vlastně toho našeho šití, protože nemáme pak ty běžné látky jako vlastně konkurence. A tiskneme i na zakázku v malých sériích. A už od začátku jsme se snažili najít jakoby cestu, jak tisknout co nejekologičtěji, takže jsme si vybrali i barvy, které vlastně jsou jakoby, které zatěžují méně přírodu, ale zase o to rychle schnou, takže je to někdy docela jako stres při té práci. Já téhle oblasti vůbec nerozumím, takže já vůbec nevím, co je sítotisk. Sítotisk je vlastně tisk přes šablonu, když to řeknu zjednodušeně. To síto, vlastně tohle, co mám teď na sobě, tak to je vlastně tištěno sítotiskem a většina potištěného textilu je tištěna vlastně sítotiskem. A probíhá to tou metodou, že se vlastně ručně stěrkou protláčí skrz takovou speciálně udělanou šablonu, to by bylo na dlouhé povídání, barva. Já jenom pro posluchače povím, co máte na sobě za tričko, protože oni nás nevidí. Paní Šulcová má červené tričko a na to má máky? Jsou to máky, no. Dobře jsem to poznala. Tričko je moc hezké, to znamená, že vlastně, když se na vás obrátí firma, která chce potisknout tričko se svým logem, tak vy to uděláte. Ano, jsme schopní vlastně to udělat.
A ještě jste schopný i to na vlastně vyplnit v rámci náhradního plnění? Přesně tak, přesně tak. Co ještě dalšího vyrábíte? Protože já jsem koukala na váš e-shop a vy tam máte trička a máte tam toho mnoho. My vlastně na e-shopu a v naší kamenné prodejně, kterou máme v Říčanech hned vedle dílny textilní. V Říčanech kde? V Říčanech u Prahy. To jo, takže, ale ulice? Přímo na Masarykově náměstí. Má takovou obchodní pasáž a v té vedle několika dalších obchodů vlastně jsme my a máme tam i malou textilní dílnu. Sítotisk máme v současné době v Berouně, kam jezdíme teda tisknout. A takže proto, aby jsme měli nějaké širší portfolio vlastně v nabídce, tak prodáváme třeba textily od jiných českých výrobců, ale vybíráme si materiály. Takže chceme, aby ty materiály měly nějakou biocertifikaci, aby ty původní suroviny prošly ekologickým zemědělstvím. A v textilní dílně vlastně naši zaměstnanci, vlastně lidi se zdravotním postižením, šijí bytový textil. Takže tam vlastně vyrábíme takový ten rovný textil, když to řeknu jednoduše. Ale dál se ještě, protože nám některé věci jakoby na trhu chyběly, tak si i necháváme šít u jiných krejčovských firm, které na to jsou zařízené, třeba oblečení z bambusu, které je velmi teda příjemné a je to vlastně z českých látek. Ono to vypadá, že se sem všechno vozí z Asie, ale české textilky jedou, my čekáme na látku třeba 2 měsíce. Takže vy si vyrábíte rovný textil kuchyňský, jak jste říkala, ano. Tudíž o ubrousky, utěrky, sáčky. Pak nakupujete od jiných výrobců a ano. Vlastně přeprodáváte to přes ano. Svůj e-shop. A co ještě vlastně si u vás lidé na e-shopu můžou koupit? Z těch našich výrobků vlastně my jsme se hodně zaměřujeme na takovou tu udržitelnou domácnost, takže ze materiálu, které nám třeba zbývají z té velkovýroby, jako je prémiová biobavlna, tak šijeme třeba dětské čepice nebo nákrčníky, odličovací tamponky, žínky a takovéhle drobnosti. A to je práce, kterou zvládnou ti naši lidé. Jo, to je vlastně jakoby ta nejhlavnější jako jejich činnost a potom pomoc při sítotisku a v obchodě. Děkuju. Budeme končit, paní Šulcová. Něco, na co jsem se nezeptala, co byste chtěla, aby tady dneska večer zaznělo? Byla bych ráda, kdyby veřejnost začala hodně nakupovat od lokálních výrobců. Jo. Už z hlediska toho, co se kolem nás děje, si myslím, že je důležité, aby prostě ty hodnoty zůstávaly v té komunitě, kde lidé žijí. A že to budeme čím dál víc a víc poznávat. Děkuju, to byla krásná tečka na závěr. Já děkuju, že jste přijala pozvání do pořadu Neziskovky a třeba se tady dnes nevidíme naposledy. Děkuju pěkně. Milí posluchači, záznam pořadu si můžete poslechnout už v sobotu od 20 hodin na vlnách Rádia Aplaus a na záznam se můžete těšit už příští pondělí a pustit si ho můžete na stránkách Rádia Aplaus. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.